Zdravím všechny u tohoto videa, kde bude takový rychlej souhrn toho, co je ode dneška novýho, co přibylo a co se změnilo v týdenním updateu do Red Dead Online. Dneska je 16. března a začneme teda těma novinkama, co jsou. Nebo ono, celý to bude jenom o novinkách, že? Protože starý věci přestali platit a ode dneška platí nový, takže já jsem to možná špatně řekl, ale prostě dneska si projedeme tady ty novinky, co zase platí pro další týden do dalšího úterka. No takže první tady máme dvojitý odměny na free roam mise. To znamená, že to jsou takové ty mise, které vezmete u strangerů různě po mapě, tak teďka na ně máte jak double payout, což je dvojitý dolary za odměnu, tak i dvojitý XP. No, potom další věc tady je, tak máte třikrát XP bonus za vyčištěný gang hideout. Takže já nevím, kolik to dává normálně, jestli 150 nebo 250 expů, tak teďka budete mít třikrát tolik, takže 450 nebo 750 expů. Ale myslím, že to dává 150, takže 450 asi. No. Potom, pokud splníte buď u Moonshinera nebo u Tradera prodej zboží, tady během těch 7 dnů, tak obdržíte nabídku na 30% slevu z Established nebo Distinguished Role Items. Takže to jsou ty od 10. nebo 15. levelu v té dané roli. Takže jakoby ty lepší věci, ty už na vyšší úrovni ty dané roli. No, potom... No, pak už tady jsou takový... jako celkem zanedbatelné věci. Ale ještě můžu říct. Že teďka... Když Madame... Nazar... Doručíte, to jsem úplně ale nepokopil teďka. Jak si to čtu. Pokud potěšíte nomádskou Madame Nazar, to nevím, co je, jestli tam je teďka ten set novej přidaný, nějaký nomádský, tak dostanete 5 American Wildflowers jako odměnu. Což je celkem dobrý. Potom Moonshiners of All Swords. Takže jo, já jsem se teď do toho začetl, já to tady říkám anglicky. Nevadí. Takže, Moonshinery a je jedno na jakým jste levelu, tak dostanete 5x free mash refills, takže nějakej start toho Moonshineu budete mít zadara místo 50 dolarů a to rovnou 5x. A ještě k tomu dostanete 30% poukázku na novický nebo promising Moonshiner věci. Novic to je od 0 do 5 levelu a promising to je myslím od... No buď je to od 5 do 10, já myslím, že je to od 5 do 10. No pak se na to mrkneme, jestli to tam bude vidět. A ještě tradeři dostanou 2x25 trader goods. Což je taky dobrý, protože to vám celkem usnadní a hlavně urychlí
to načítání těch goods v kempu. Můžete vidět, že tam skoro naplno, ale už jsou na úplně samým dně s těma kožešinama. Budu muset je zase nějaký nalovit. No a teď se můžeme mrknout, jak je to teda rozdělený u těch rolí. Jo, Distinguished. Ta třicítka u Bounty Huntera, tak to už je Prestigious, ale... Pak tady máte Distinguished, to je ta dvacítka. Já se chci podívat, jak to je, jo. Jo, je to tak, jak jsem říkal, 0 až 5 u každé role je, jste jako novicové. Potom 5 až 10 jste promising, neboli nadějní. Potom established. To už je celkem jako zavedení a distinguished, to už jste profíci. Takže je to tak, první je novice. Do 5. levelu, do 10. je to promising, do 15. established a do 20. což je u většiny rolí konec, tak je to distinguished. Tak jo, a tím se rozloučím s váma i tedy s tímto videem. Vám děkuji za sledování, za vaši pozornost, pokud se vám video líbí, budu rád za like a klidně tam hoďte i odběr, ať se nám naše komunita rozroste. A jinak mě to taky samozřejmě hodně pomůže tomu se dostat do širšího povědomí lidí. No a uvidíme se zase u dalšího videa příště. Tak se mějte pěkně a čau.